Krásný večer. Jsi sama k sobě upřímná? Polož si otázku a nemusíš ji na mě odpovídat, ale odpověď si sama sebe, sama sobě. Protože právě taková ta autenticita, upřímnost v těch osobních, ale vlastně i pracovních vztazích je klíčem k hlubšímu porozumění, respektu, ale i spolupráci. Poslední dobou se setkávám hodně na konzultacích s tím, že lidé jsou, nebo že ženy, vlastně mám ženy, že ženy jsou hodně unavené a vlastně nerespektují sami sebe, nerespektují ty svoje vlastní potřeby a nejdou si třeba odpočnout nebo a tlačí prostě na výsledek a pak jim to nejde, protože prostě nejsou k sobě upřímní natolik, že by měli vyvážit ty svoje vlastní potřeby, dělat, co baví, ale i samozřejmě i to, co je potřeba, ale tak, aby jsme zároveň respektovali sami sebe. Ale není to jenom u respektování sama sebe, ale je to vlastně u respektu i k ostatním. A o tom vlastně ty vztahy vlastně jsou. A ten vztah není jenom sám k sobě, respektive takhle, dost lidí si plete vztahy jenom jako ven, od nás ven. Ale ten vztah, který je vlastně úplně, ale úplně nejdůležitější, je vlastně vztah sama k sobě. Ve chvíli, kdy my se sami budeme mít rádi a budeme znát svoje hranice, uznávat svůj čas a tak dále, tak lidé okolo to budou také uznávat, bude to daleko lepší komunikace. A když vlastně lidé otevřeně, když vlastně budeš ty sama otevřeně vyjadřovat své pocity, názory, hodnoty, ale bez přetvářky, vytváří se prostředí důvěry. A důvěra je vlastně základní stavební kámen, který umožňuje růst a kvést. Ve světě, kde mnozí nosí masky, mnozí se přetvařují, je vlastně právě ta autenticita, to jednání vzácným pokladem. A tak se vlastně chovám i já. Ve chvíli, kdy něco říkám, že něco doporučuji, tak vždycky vím, proč to doporučuji, protože to i sama dělám. A nebo vím, že to někdo má vyzkoušené a že to opravdu fungovalo. Ve vztazích, ať už osobních nebo pracovních, je pravda, důvěra klíčem k odemčení právě těch nejhlubších pokladů uvnitř sama sebe, jako je porozumění, lásky, úspěchu. Buď tedy sama k sobě upřímná, ale i k ostatním. Otevřená, pravdivá, neboť právě to tebe dovede k neocenitelnému pokladu lidského propojení. A to je vlastně i důvod, proč jsem vytvořila webinář, který vlastně bude už příští týden ve středu, zlepší své vztahy a získej více klientů. Protože právě ty vztahy jsou klíčem k tomu, aby se lépe dařilo ta komunikace a i takový ten, to provázání osobních vztahů do pracovních je velmi úzký a řekla bych, že to spoustu lidí opravdu podceňuje a já bych chtěla to zdůraznit, abyste si i vy sami uvědomili, jaké je to propojení a hlavně dostanete ode mě i tipy a techniky pro zlepšení komunikace v osobním i pracovním životě. Takže zvu vás na webinář, který je už příští týden ve středu, 4. září. Zlepši své vztahy a získej víc klientů. Kdo chce poslat záznam, napište mi do komentáře záznam a pošlu vám odkaz, kde se zapíšete a pošlu vám potom po odvysílání záznam. Jinak vás zvu v této skupince Kvalitní život v harmonii. Bude vlastně vysílání ve středu 4.9. ve 20 hodin. Tak jo, kdybyste měli cokoliv, tak určitě budu ráda, když se zeptáte
A také budu ráda, když mi napíšete, jak to vidíte vy, jak vidíte vy tohleto téma, o kterém tady mluvím, nebo o kterém jsem tu mluvila. Mějte zatím hezky, nashledanou, ahoj!